Tak tu máme první výzvu od Káji. Je to běh po schodu. Tak jdeme na to. A jedem, start. Každodenní naše cvičení schodů, 10x dole volně, 10x nahoru a jedem, schod po schodu, makej. Výborně, volně můžeš dolů. To je ono, a pojďme, jedem, schod po schodu, pomož si rukama pomáhej. Výborně, volně dolů. Naposledy pod záber, zbytky sil, výborně, stop, pro dnes to máme. Nejde mi to stopnout, minuta 43. Tak, viděli jste Káju, jak běží, tak teď jdu na to já. Jdeme na to. Tak, teď se přidá i Natálka. Tak, 3, 2, 1, teď, pojď. Pojď rychle, utíkej nahoru, utíkej. A dolů. Pojď. Tak, dobrý. Dáme něco navíc do schodu a to jsou skoky. Trénujeme tím trochu výbušnost a trochu té silové vytrvalosti. Tak, protože je někdo v karanténě a nemůže cvičit na schodech a je zavřený v bytě, tak je i samozřejmě varianta místo schodů, buď to nějaký stupínek, nějaký gauč nebo bosa. Je to jednoduchý. Jdete skákat po schodech, takhle. Takhle dolů, nahoru. A zkuste to dělat rychle. Když to budete dělat rychle, tak je to náročný. Můžete poskakovat. A podobně. Natálko, půjdeš se taky ukázat? No, pojď. Cvičeno. Posilovali jsme trošku nožky a zítra, aby toho nebylo naráz moc, si dáme něco na posilování rukou, břicha a celé té druhé poloviny těla od noho na vrch, protože samozřejmě florbalista potřebuje pevný trup a silné ruce. Důležitý je samozřejmě u tohoto cvičení pitný režim. Ideálně do půl hodiny po tréninku nějaký ovoce, banány, mandarinky, citrusovníky jsou nejlepší. A bude to OK. Uvidíme se příště.